Tak jdeme na první část. První cvik jacky nebo poskoky do rozložení. Hlídáme si především kolena od sebe, měkký dopad. Jdeme na to, pojďte 14. Počítám 9, 10, 11, 12, 13, 14. Stačí. Tak, jdeme výpady vpřed, ano, stříháme pravou, levou, přičemž vždycky váha je na středu těla. Počkám si klidně. Po čtvrté, pokud by měl někdo problém, bude výpady dělat vzad a ne vpřed, ano. Pěkně zapojujeme stehna. Vůbec nepočítám, snad to vyjde přesně tak, jak má. Tak, ještě pár. Tak, poslední 4. 2. Tak, přejdeme hned do nižší polohy a jedeme jogging 10, no, zadeček mírně nahoru a počítáme. Tak. Ani to nebolí. Opět nahoru, nohy mírně od sebe a přenášíme váhu. Nezapomeňte, že kolena musí být vytočená ven. Druhá noha propnutá. Můžete, nemusíte se dotknout země. No vidíte, půlku máme za sebou. Jdeme do snížené polohy zase. Pojedeme tricepsové kliky. Takže spodní ruku krásně na hrudník, nohy pokrčené, tělo v mírném oblouku, dlaně u ramene. A jdeme na to, no. Loket zablokujeme těsně před propnutím. Krásné ruce, pevné. Jednu ruku máme za sebou, otočíme a hned jdeme na druhou stranu. No. Zase pokrčená kolena, dolní ruku na hrudník, hlava v mírném obloučku, dlaň u ramene a jdeme na to. Snažte se pravidelně dýchat, nezadržovat dech. Samozřejmě, pokud někdo toto nezvládne, jede méně. Tak. Další cvik, statický výdrž v desce. Tak. Zadeček mírně nahoru, hlava klidně do dlaní, pevná kolena a počítáme. Jeden, dva, nezadržuj dech. Půlku máme za sebou. Tak, přijdeme hned do lehu. Hlava na zem. Pojedeme krásné mezilopatkové s tím, že zvedáme paže, dlaně vždycky vytočíme k sobě a dlaně jsou výš než lokty. No, žádný švih, plynulý pohyb. Jdeme na to pomaličku. Soustředím se, dech směřuju mezi lopatky. Tak, máme to za sebou a jdeme na poslední cvik. Přenášení váhy v medvědovi, to znamená klasickou desku. Budeme jenom přenášet váhu dopředu, no? Takže dopředu a zpátky. Tak. Pořád, co je nejdůležitější, hlídat si bedra, nepouštět dolů,
radši jet méně cviků. Tak, první kolo začínáme za sebou a jdeme znovu na jacky. Pojďte na to. Tomu se zdá málo náročný cvik, přidá si ruce do vzpažení a může si klesknout, je to na vás. Výpady vpřed, nezapomeneme, hlídáme váhu na středu. Klidně chviličku počkáme, ať se ten sval zapojí. Myslím si, že po tomto cvičení budete cítit stehna nějakou dobu, ale ono to nevadí, proto to děláme. Tak, už bude konec. Ještě dva výpady. Tak, perfektní. Jdeme dolů a opět jogging v desce. Můžete na předloktí, můžete na propnutých pažích, je to na vás, zadeček nahoru. Tak. Naposled nahoru v této sérii přenášení váhy, koleno směřuje ven, jdeme na to. Můžete a nemusíte se dotýkat země, je to na vás. Nohu dopínám, vytáčím ven. Výborně. Tak, a jdeme dolů. Takže opět tricepsové kliky, nezapomeňte. Tempo si určujte sami, pokrčené nohy, ruka, hlavička nahoru, jdeme na to. Tak, jednu ruku máme za sebou. Vytočíme, nejdřív samozřejmě zaujmeme správnou polohu, hlavu nepokládáme a jdeme na to. Už jenom čtyři. Tak, výborně. Zadeček mírně nahoru, propnutá kolena a počítáme 1, 2, 3. Máme tady zvukovou kulisu, takže skoro jako na fitku a povolíme. Mezilopatkové svaly, takže krásně. Ruce do pravého úhlu, dlaně k zemi. A jdeme vytáčení dlaní k sobě. Dlaně jsou vždycky výš, než jsou lokty. Přenášení váhy, zadeček nahoru a jdeme na to, pojďte. Hlavně nezadržujeme dech. I've been thinking about you meeting you tonight.
Tak. Druhé kolo máme za sebou. Jdeme na třetí, poslední kolo. Takže čeky, hlídáme kolena. Jdeme na to. Fajn. Tak. Výpady vpřed, prava, levá. Střídáme. Krásně rovný trup. Jdeme na to. Hlídejte si vstřímavý trup. Nezadržujeme dech. Jogging v desce, ten nám teče rychle, zadeček nahoru a jeden v tempu. Tak, přenášení váhy, jdeme na to, pojďte. Samozřejmě podle toho, jak se cítíte. Fajn. Jdeme dolů. Tak. Triceps. Krásné paže. Odbouráme pravé levé ruce. Tak jdeme na to. Pojďte. Hlídejte si dlaň u ramene, nepouštějte hlavu dolů. Připravíme druhou ruku, zafixujeme tělo. Tak, jdeme na to, pojďte. Výborně, tak, jdeme, výdrž v desce, propni kolena, jdeme na to a pojď. Jeden, zadeček nahoru, dva, tři. Nezadržuj dech. Krásně. Připrav lopatky k sobě. Jdeme na to. Nezapomeňte správně dýchat. Nezapomeňte na to, že vytáčíme dlaně k sobě. Perfekt. Poslední cvik. Přenášení váhy. Takže zase zadeček nahoru. Pevná bedra, stažené bříško. Jdeme na to s výdechem dopředu. Tak. První část, ta jednodušší, je za náma. Teď se zajděte napít a pokračujeme dál.